Dámy a pánové, vážení přátelé, vítejte u nového videjka na mém kanále. Dneska začneme novou sérii, a to sérii videí z Train Simulatoru 2021. A začneme s nějakým tím tutoriálkem, jak oživovat různé mašinky, které máme v Train Simulatoru 2021, s tím, že se primárně zaměříme na české a slovenské lokomotivy. A doufám, že se vám tady ta série nějakým způsobem bude líbit, případně i hodit pro ty z vás, kteří mají Train Simulator 2021 a potýkáte se s určitýma problémama, třeba, že nevíte, jak úplně oživit a zprovoznit některé lokomotivy. Tak jdeme na to. Dáme si drive. Samozřejmě můžete skočit přímo třeba do nějakých scénářů, když máte postahovaný nějaký tratě. Nicméně pro ten začátek vám doporučuji, abyste si udělali quick drive. A zvolíte si mašinku, kterou chcete jet, a trať. Pokud chcete mít nějakou vložně mašinku, kterou nemáte udělanou už třeba ze scénářů ohledně nějakých těch konzistů, tak je na to velmi jednoduchá pomůcka. Dáte si tady custom, create new consist a dáme confirm. V tuto chvíli se vám začnou načítat veškeré lokomotivy a vagóny, které máte k dispozici v Train Simulatoru 2021. Vzhledem k tomu, že já těch lokomotiv a mašin tam mám docela hodně, tak se to bude teďka delší dobu načítat. Takže udělám menší střih. No až se to nějakým způsobem celý načte, tak se přihlásím. Tak, víme, že jsem to načetl docela rychle. Tak, pro dnešní první videjko z tutoriálu si představíme slovenské mašinky, a to konkrétně 350, protože se mě začaly množit dotazy, jak 350 mašinky zprovoznit. Takže to je velmi jednoduchý, dáme si tady 350, dáme si ADD to front, protože bude jako první v pořadí. Tak, potom si naklikneme vagonky. Máme tam určitě i nějaký slovenský. Co se týká odkazů na mašiny, na vagony, nevím, jestli je budu dávat přímo pod video, nebo pak až případně do komentářů, protože de facto veškeré mašinky a vagony, které mám k dispozici z Train Simulatoru nebo do Train Simulatoru, jsou buď ze stránek od Yachima, a nebo pak myslím od Pika, že tam taky mám něco, takže jsou to takové dvě asi nejznámější stránky, z kterých můžete stahovat nějakým způsobem vagony, mašiny, případně i v některé konkrétní tratě. Tak, dáme si tam jeden vagónek, druhý vagónek, dáme si tam třeba ještě takhle třetí vagónek, pak si tam dáme v nějaký ten služební vagón a dáme si tam třeba tuhle tu jedničku. Tak, takhle máte vytvořený kompletně celý vláček, dáme si next. Tady si ho můžeme nějakým způsobem pojmenovat, takže ZSSK 350 a dáme si tam třeba osobní, je úplně jedno, jakým způsobem si to dopojmenujete, ale abyste nějakým způsobem viděli. Tak, country code doporučuji si tam nechat all, protože jste nějak tady byste těžko hledali Českou republiku. Takže necháme all a dáme save. Tím to máme hotový. Tak, když to máme krásně načtený, tak si zmáčkneme zpátky na otazníče, protože otazníče se vrátíte do nějakého workshopu od Steamu, ale klikneme na obrázek té mašinky.
No a tady se už proklikáme do zádu, kde budete mít tu konkrétní slovenskou mašinku. V našem případě hledáme ZSSK 350. To by mělo být ono. Tak a máme ten osobní. Tak, takhle máme připravenou mašinku. Teďka, co je důležitý krok, zvolit si trať, na který chcete, abyste nějakým způsobem jezdili. Pro naše účely si zvolíme Ústecko, pojedeme z hlavního nádraží, pojedeme směr most a hotovo. V případě můžete si ještě dát, jaký chcete počasí, bla, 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 bla. Tak, start a jedem. Tak, samotné načítání těch tratí je různý, u některých tratí vám to naběhne docela rychle, u některých pomalu. Musíte mít u toho trošku tak nějak trpělivost. Takže já zase udělám drobný střih, až se nám to načte krásně do trati. Tak, budeme pokračovat. Tak, mašinka se nám krásně načetla, takže máme tady 350 0014 s pár vagonkama. Tak a teďka konečně přistoupíme k samotnému oživení 350. Tak, se podíváme po kabince, krásně rozhlídneme, je to parádička. Tak. Tak první věc, co je, tak je aktivace pultu. Zaktivujeme pult. Tak další věc, co je, tak máme samotné zapnutí mašinky. Je to do první polohy a pak do druhé polohy. A potom zapneme samotný sběrače. Se podíváme, sběrače máme nahoře. Tak, teďka, co je důležitý, tak máme pískování, buď je do nulté polohy, doporučuji dávat do Ačka. Další věc máme ventilátory, ty jsou v automatice a tady to jsou kompresory, ale ty tady nějakých důvodů nejsou, že byste s nima mohli hejbat, takže by měly být automaticky v automatické poloze. Potom máme osvětlení stanoviště, buď tlumený, anebo plný. Osvětlení přístrojů doporučuji používat a pak je samotné osvětlení světel, takže máme přední, dáme do bílý, zadní nepoužíváme, protože nemáme solo mašinku, ale máme tam nějaký vagonky. Když se na to podíváme dvojkovým pohledem, tak vepředu máme krásný dvě bílý světla, no a vzadu by nám měly svítit automaticky červený jako konec vlaku. Tak, to je z toho základu všechno, potom tady máme ještě samozřejmě použití pak samotného dálkového reflektoru. Používá se při klasické jízdě na tlumený, pak když zapneme, tak to jde i na dálkový. Tak, to je z toho základu všechno. Tak, když to máme, pak se ještě může použít třeba vytápění vlaku, buď máte na 15 nebo na 3000, v závislosti na tom, pod jakou trační soustavou se zrovna nacházíme. Tak, necháme nafoukat brzdu. Tak, potom v řadiči brzdy dáme do polohy je jako jízdu, když máme nafouknuto. Lokomotivní brzdu zatím necháme, chtěl jsem říct zapnutou, ale jakoby zatáhnutou v úvozovkách. Potom je tady ještě ruční brzda, ale u týhle typu mašinky, u tý 350, pokud nevíte nějaká další verze, tak je povolená, takže se o ní nějakým způsobem až tak nemusíme starat. Tak, potom máme směrovou páku, dáme do polohy dopředu. A
a aktivace samotného Mirelu. Takže když dáme plusko, enter, tak si dáme pre jako prevádzka, potvrdíme enterem. A pak dvakrát plusko max, dáme maximální rychlost, 350kový mašiny mají maximální rychlost 160, jestli tam klidně 160 navolíme, i když na této trati, na který jsme, tak 160 rozhodně nepojedeme. Tak, tě máme zprovozněný Mirel, tak houká nám to, píská nám to a bude moc pomalu vyrazit. Tak potom ještě z těch ovládacích prvků, co můžete ovládat, tak je tady pod palubovkou nebo pod pultem řídícím. Máte ovládání pak na stěrače a to je všechno, co na této mašince můžeme tak nějak v současné době dělat. Tak, oživení mašinky máme za sebou, máme nafoukáno. Takže odbrzdíme lokomotivní brzdu, klesnou nám příslušný bary. No a pomocí kombinovaného ovladače, což je tady ten, zařadíme nějaký ten čuntík. No a už nám to pomalu začne rozjíždět. Zatroubíme, že odjíždíme a jedeme. Tak, tady z hlavního nádraží z Ústí, je to jenom kousíček hnedka na západ. Takže to ani nebudeme nějak moc zbytečně rozjíždět, jenom tak decentně. Potvrdíme živákem, nebo živák na kvéčku. Tak, jak vidíte, tak ta trať je taková ještě v rozestavený fázi, momentálně to Ústecko. Jsem si možná mohl vzít jinačí směr z toho mostu do Ústí a ne z Ústí obráceně do mostu. Nicméně, když už mašinku pak máte rozjištou, tak stačí jet samozřejmě jenom na zadní panťák, takže ten přední klidně můžeme stáhnout. Tak, teďka jsem schválně nezapnul živák, ať vidíte, že když namačkáte živák alias bdělost, tak vám mašinka automaticky zastaví. Mirel vám píše NZ1, potvrdíme enterem, odbrzdíme vlakovou brzdu, necháme opět nafoukat. Tak jak máme nafouknout, to dáme do ječka a můžeme pokračovat v krasojízdě. Tak, necháme chvilku rozjet. Jinak já osobně pak ovládám mašinku přes klávesy, co se týká toho kombinovaného Mirelu, nebo ne Mirelu, ale ty kombinované páky, tak přes Ačko šunty přidávám, přes Dčko šunty z mašinky schazuju. No a pak vlaková brzda je udělaná na vedle LK, jak máte vykřičník a kroužkovaný U, tak buď přidáváte nebo odebíráte z výkonu té vlakové brzdy. Tak, myslím, že to je všechno. A nezbývá nic jiného, než
popřát, že se tady ta série Strange Simulatorů 2021 nějakým způsobem bude zamlouvat. Příští videjko bude zaměřený na mašinku 362, čili známý pod, nebo známá pod názvem ESO. Takže si zkusíme zprovoznit ESO nějakým způsobem a doufejme, že v nějakých pravidelnějších intervalech bude vycházet nějaký to tutoriálkový video o tom, jak zprovoznit nějaké mašinky. Takže tady to byla mašinka 350 slovenských železnic. Pokud se vám video líbí, samozřejmě zanechte nějaký ten vlejší, případně komentář, co byste chtěli ohledně Train Simulatoru 2021 vědět. A je zapotřebí si ještě uvědomit, že Train Simulator 2021 v současné době na Steamu je ten bývalý simulátor pod názvem RV, ale nemá nic společného s Microsoftovským Train Simulatorem z roku 2001. Jsou to dvě úplně odlišné simulátory a je to podle toho znát, že spíš tady ten RVčkový Train Simulator 2021 de facto se snaží být hodně přiblížit k té realitě toho samotného řízení těch mašin ohledně toho užívání na chvíle. A ty autoři, kteří dělají ty modely, tak jsou dobře propracovaný, některý jsou zdarma, některý si pak už musíte zaplatit, ale i ty zdarma, jako je třeba tady ta 350, určitě stojí za to si to nějakým způsobem vyzkoušet. Takže díky moc za sledování a u dalšího videa, u dalšího tutoriálu Strange Simulatoru 2021 se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!